tvoje dojmy vůbec z té nekonference i z toho prostoru, kde kterým se to vlastně koná. Jo. Že opět to bylo jako punkový, jo, asi nejpunkovější, co tady po třech letech, co tady jsem byl, ale vlastně výsledku v pohodě, já jsem s tím byl spokojený, protože byl jsem u těch lidí blíž a vlastně dostali jsme se do stavu, kdy byla velká jako diskuze a hlavně jsme řešili to nejdůležitější téma, který nás boží, je prostě produktová databáze, samotný párování a jsem rád, že vlastně jsem dokázal těm lidem jako na to jako sofistikovaně odpovědět a to bylo vlastně i důležitý pro mě, co jsem chtěl jako dneska říct na té prezentaci, jo. Já jsem chtěl říct, databáze je pro nás klíčová, produkty a víme, že to není jako stále 100%, ale by všichni pochopili, že zatím jako jdeme, jo, že ten směr tady máme, je to u nás jako v prioritách a mám z toho dobrý pocit, celkově jako za mě fajn a ta atmosféra tady je vždycky dobrá. Jo. Mohl bys teda nějak krátce právě shrnout, v čem se v tom párování posouváte, jaký kroky k tomu podnikáte? Spíš jako vůbec přístupu k těm datům, který máme od e-shopu. Jo, to je asi podle mě to nejdůležitější, co jsme razantně změnili během půl roku. Prostě data od klientů jsou nejcennější, co prostě můžeme mít. A když začneme s nimi pracovat sofistikovaně, v návaznosti na to, jestli je to sezónní nebo není to sezónní, jestli se na to vůbec něco napáruje, což třeba byl problém, který jsme řešili historicky, jsme dělali spoustu ruční práce na produktech a na to se potom automaticky něco napárovalo, to jsme teď obrátili. Děláme produkty, které jsou sezónní, nový a automaticky se na to napáruje do nějaký škál, kterými se jako sami jako přizpůsobujeme a potom vidím jako výraznou změnu. No. Pak samozřejmě párovací nástroj, který jsme teď jako upozadili, já to neberu nějak, že by to byl problém, spíš jsme naopak řekli e-shopům, OK, využijte párovací nástroj, ale dávejte si záležet na těch požadavcích, které nám dáváte, ať to prostě není jako myšlenkový, prostě je raz, dva, tři, čtyři a hotovo, spíš prostě ať ty produkty já tlačím, chci je prostě, aby byly založený a my prostě do 48 hodin to vyřešíme, takže v tomhle jsme trošku změnili personálně a časově fakt se jako věnujeme té naší technologii, kterou jsme prostě za mě vyvinuli, je výborná, mám z ní radost. A ty data nám prostě denně přicházejí, my víme a zakládáme to, co prostě má smysl, jo, máme v tom nějakou řízenou práci. Mm. Ty jsi už během tý, vlastně toho svého vystoupení zmiňoval nějaký čísla v tom, jak se to zvedlo tady vlastně za tu dobu, co se změnil ten přístup. Tak meziročně je to o nějaký 24%, co jsme vlastně vygenerovali směr k e-shopům pro kliku z produktu, jo. To znamená doopravdy z produktivního detailu a je to vidět z následujících aspektů. Těch produktů máme více. Máme jich jako více venku, protože se na to automaticky napárujou a jsou to produkty, které lidi hledají, jsou sezónní, jo, takže tady ty tři jakoby aspekty jsou důležitý a to vlastně nám dokáže říct, že meziročně prostě rosteme na klicích z produktů, kde to rosteme na e-shopu. Super. Co dalšího chystáte, ať už v tomhle směru nebo nějaký jiný novinky? Tak samozřejmě, tu databázi budeme vyvíjet dál, tam je prostě práce klidně i na rok a tak dále. To prostě to je práce, která nikdy neskončí. Jo? Spíš v tom mají ještě nějaký lepší systém a líp pracovat s těma datama. Takže ano, v tom vlastně budeme pokračovat a věnujeme se tomu denně. Zároveň řešíme hodně UXové věci, chceme se dívat už jakoby na mobil a než se k tomu mobilu jako dostaneme, tak potřebujeme vyřešit takový ty use case, když někam přijdu, tak aby jsem se v té kategorii dobře zorientoval, aby mi bylo jako jasný, kam prostě jsem se dostal. Což prostě třeba na zboží to je hodně specifický, jo, je vlastně fajn si tohle říct, lidi přichází třeba ze seznamu a mají v tu chvíli třeba jiný povědomí o tom, co jako hledají, tak aby na první dobu věděli, co je. A zároveň ta druhá cesta, když už si vybírám e-shop, tak aby jsem se rychle rozhodnul a nemusel ty informace hledat na e-shopu, jak už to jsou prostě nějaké informace o konkrétním e-shopu, ceny z opravu a tak dále. To jsou věci, o kterých přemýšlíme, neříkáme, že teď aktivně děláme, ale jsou to věci, které prostě jsou pro nás důležité a víme o tom. Jo. S tím vlastně koresponduje to, že asi měsíc a půl máme nový detail produktový, kde jednoznačně říkáme, jaký e-shopy doporučujeme, protože když někdo nějakou věc chce, tak nám dává smysl, aby tam ten e-shop byl, měl ho skladem, nejlépe s dopravou zdarma, protože ho chci rychle koupit, takže to nám jako dává největší smysl, ale tady prostě je spousta ještě práce, jo, nějak to prostě se s tím pohrát. A poslední věc, já jsem to zmínil vlastně na konci té prezentace, jelikož máme databázi dobrou, prostě jsme ve stavu, kdy rosteme, máme nějaký model na detailu, tlačíme to na produktu a potřebujeme konečně pomoc e-shopům, aby se jim dobře řídila jako inzerce. Takže budeme se hodně dívat, neříkáme, že budeme překopávat administrační rozhraní, ale spíš poskytneme nějaký dobrý data a či nějaký nástroj, který jim dokáže řídit inzerci. Jo? Protože tady v tomhle máme mezery a potřebujeme e-shopy se vrátit do administrační rozhraní a pracovali s aukcí. Jo?
Ty jsi vlastně tam uváděl to číslo, kolik e-shopů za ten měsíc a půl tu administraci vůbec nenavštívilo a nezměnilo si ty přihlašovací údaje. Ano, to jsme nějakých 7 000 a něco, jo, e-shopů, který oni třeba se tam přihlásili, ale nechtěli překliknout na to, aby si přehodili na jeden účet. Jo. A je to dlouhodobě, je to správně. Teď s tou, že máš nějaké přihlášení na zboží, někde v S-kliku, máš nějakou peněženku, nějakou klientskou zónu, nějaké firmy. Prostě těch účtů je hodně, do toho jsou vlastně agentury a tím jsme vlastně pomohli, jsme to nějak sjednotili, dali nějaký přístup, aby se to manažovali a samozřejmě prostě spousta ještě klientů, kteří tam nepřešli a je to škoda. Oni třeba mají nějakou řízenou inzerci, ale nenastaví to v administračním rozhraní. A vlastně bych byl třeba jako upřímnej, třeba někteří e-shopy nemusí mít důvod, protože tam nemají nějaký nástroj, jo? A to je vlastně to, co chceme někomu odbourat. V té předchozí přednášce před tebou mluvil Vláďa o tom poklesu e-shopů, teda e-shopů, zbožáků jako takových. Mm-hmm. Jak to pociťujete vy ve zboží? Tak u nás, tam se to jakoby blbě vyhodnocuje, protože my jsme v Seznamu a tam vlastně hledáme synergie s ostatníma službama. Takže my můžeme mít třeba pokles, ale zase můžeme mít nárůst třeba v těch produktových inzerátech, což je dobře. Jo. Lidi něco hledají, v tu chvíli jsou rozhodnutí, co chtějí, tak v rámci produktu inzerátu, S-kliku odejdu do e-shopu a tam nakoupí. Což vlastně ten ekosystém je správný. No. Takže v tuhle chvíli my třeba můžeme mít nějaký pokles návštěvnosti, ale zase si to kompenzujeme a ten klient, pokud si to správně vyhodnocuje, tak je spokojený, což je dobře. Co třeba může ještě být pokles, který jsme zaznamenali na zboží, a vlastně on je i správný. Těma úpravama, které jsme dělali, víc produktů, víc kvalitních produktů, nějaký UX věci, že lidi přišli a hned jako věděli, jestli ten produkt chtějí a zároveň už jako vědí konkrétní e-shop, tak tu chvíli udělali i mini kliků. Udělali třeba mini kliků, ale prostě konverznější. A to si myslím, že třeba by tam mohlo jakoby zaznít, jak se to vlastně pohybuje z jednotlivých zdrojů, jestli z produktů nebo z navídek, jak je tam vlastně ta konverze, jak se změnila. Jo, mini kliků, lepší konverze. Jo, což se jakoby děje. Méně kliků, lepší konverze. S tím budete pracovat, jo? Jestli díky té synergii jste vlastně v pohodě s tím, že to zboží trochu klesá, anebo jestli, jaký hledáte třeba cesty k tomu, jo? Jestli to je právě tady to usnadnění té konverze na méně kliků. Je to prostě 50-50, jo? Samozřejmě jsme v Seznamu a vždycky se děláme, co je na konci Seznamu, jo? Takže prostě musíme tam, kdybychom to tak nedělali, tak ty služby si budou hrozně kanibalizovat a ve výsledku by to bylo fakt jako neefektivní, takže v tuhle chvíli prostě díváme se, co je na konci. Na konci z pohledu peněz, co vlastně přineseme Seznamu a zároveň se díváme na to, jak ty klienti jsou spokojení v globálu, jo? Přijde na schůzku a klient říká, já jsem spokojený ze zboží, z pejíček a takhle někde méně, ale ten výsledek, pokud to sečtu, tak je to dobrý, to je nějaká moje představa, kterou jsem chtěl, jo? Takže to je jakoby jeden pohled a ten druhý pohled spíš jako pro nás je důležitý, fakt jako asi zrychlit tu cestu, jo? Když někdo přijde, tak aby se na tom zboží nestratil a jasně mu bylo jasný, kde je a proč a co tady vlastně může udělat. Jo, mám tam hodnocení produktů, vidím tady prostě, kde je třeba nejlevnější, vidím tady nějaký e-shop, který prostě mi dává něco k tomu, takže to prostě nějaký směr, aby jsme jako fakt jako pomohli. Jo. Takhle o tom jako přemýšlíme. A ano, může být těch kliků méně do e-shopu, ale prostě, když budu konverznější, tak pro nás jako je to správně. Jo. V tu chvíli vlastně klient si říká, dobrý, se zbožím budu klidně pracovat více, protože zatím těch podmínek mi to funguje a jenom se ptá, kde je prostor. Takže cesta pro e-shop k úspěchu na zboží je skrz kvalitní data a nějaký služby navíc? Je to... Pokud inzeru na zboží, tak samozřejmě já doporučuji vždycky, pokud má klient špatný data, je to vždycky nějaký, nějaký problém. Jo? Buď v rámci automatického párování, nebo se nedostane do kategorií, nebo prostě nemá dopravu za ostatních faktory, kteří třeba mu pomáhají se dostat na to povolené pozice. To je jako první věc, takže samozřejmě jsou to data. Druhá věc je to komunikace, co prostě baví s náma a s vámi, to je v pohodě, protože může to být náročnější, jestli to klient dělá sám a v tuhle chvíli prostě ty pomoci má jako hodně. No a ta třetí věc, optimalizovat doopravdy ty věci, které ty klient jako tlačí, jo? Ať neudělá klient to, že tady mám prostě 40 korun, dám to na všechno a nepracuju s tím, co se prostě třeba dřív historicky dělo, jo? Teďkon, jak je dostáváme do adminu, tak chceme, aby si vydovali třeba na 20, ty, kteří tlačí, zbytek si řeší nějakou určitou pozici v rámci našich nástrojů.
ty ostatní mají prostě na první pozici a zbytek, pokud jsou třeba cenově nejlevnější, tak tady mají další nějaké možnosti, jim to spíš o té práce teď. Ale jako to je správně, jo? Nic jako nejde, člověk se fakt s tím jako musí trošičku pohrát a pokud se tak jako stane, tak ty výsledky jsou dobré. Ještě, to už asi poslední dotaz takovej z globálu, z nadhledu. Jak ty vidíš budoucnost zbožáků? Jako nástroje prostě. A to je třeba jako zase otázka, která může být zase pro nás trošku jako jiná. Kdybych vzal, prostě, že jsem nějaký srnávač a prostě, že jsem srnávač a nic jiného nemám. Jo? A zase pro nás je to zase trošku specifický v tom, že my jsme vlastně seznamu. Jo? A já si myslím, kam se to jako bude směřovat. Určitě bude prostě nějaká pokles e-shopu, budou samozřejmě růst nějaké speciálky nebo i větší e-shopy. To znamená, ten růst e-shopu nebude, jakoby, to je za mě jasný. A co se týče jakoby nás, jako vidím, kam ten směr, tak to je stejný, co třeba řeší Google nákupy, tak je to prostě nějak hledají ty synergie, všechno jako Google, tak já si prostě myslím, že všechno bude do toho, zaprvé jde to do mobilu a se tam dává smysl, že něco hledám na mobilu, tak abych v tuhle chvíli se mnou odbavil a získal informace. Jsou to informace a potom abych nakoupil někde, jo. A případně to měl na první dobrou, takže tam si myslím, že se to bude směřovat. Abych jako do detailu ti odpověděl na otázku, co s těma cenýma srovnávačema, tak jako nějaký rok tady ještě budou určitě, ale spíš se to bude hodně nějak synergovat, aby třeba ty ceny srovnávače můžou být jenom už nějaká databáze skvělý hodnocení, nějaký kam lidi budou chodit, nebo zdroj nějakých dat pro něco, jo, prostě umíme pracovat s feedem a tak dále. Jako je to ještě brzo, ale jako seznamu se samozřejmě o tom bavíme. Bavíme se o tom, kde bude zboží příští rok za dva roky, a jak vlastně v rámci seznamu, jakou roli bude zboží mít, což je prostě jako legitimní otázka, ty věci si prostě musíme jako říct. Super. Tak jo, já děkuju za ty informace, které jsi mi řekl, od nás to všechno. Tak jo, děkuju.